Pojďme si ukázat jeden trail, který se, jak jsem zjistil, dá říct i v zimě. A já jsem se vyškrábat nahoru. Už není úplně easy, ale s motorem to půjde. Citlivě, Shimano, pojď. Shimano EP8, EP8. Nastavil jsem si to individuálně pomocí aplikace v telefonu a udělal jsem si takovou jemnou variantu na režim eco, ostřejší na trail, ale to se moc na sumu nehodí a boost to je jenom pro psychopřípady. Jsme nahoře, za chvilku se to zlomí dolů. A ještě jsem se už rozšlapal, předtím to drželo na čerstvém sněhu. Nebyla to jediná stopa. Tak, závěrečný sešup. Trefit, co tam. Klasická hrvíčka. Dobrý, jsme dole. Malej bonus, tady byl takový vidí trail, že není pod tím sněhem vůbec vidět. Pojď, ještě, dáme to. No, tady je jindy taky trail. Tak ještě trošku. Metal po cestě ještě nikdo nejel. A někdo zapišel.